si můžeme dát další náš song, který se jmenuje Ptám se. Máte se jinak dobře dneska v pohodě? To jsme moc rádi, pojďme. Yeah.
I když dneska máme plánu tam nastřílet nějaký právě kárový věce, písničky, které znáte, aby jsme si to tady užili jako každý rok. Takže se strašně vždycky rádi vzpomínáme a strašně se vždycky těšíme. Já jsem rád, že ani letos tomu nebylo jinak a sešli jsme se tady a užíváme si to jako každý rok. Až se ten pokolikáte tady dneska už jsme, zkusíme během naší produkce to spočítat, když na ty počty je u nás víš až Martin. Ano, přišel kde? Já jsem jenom zkoušel, jestli uslyšíš, v pohodě, dobře. Další píseň se jmenuje Tak to prostě chodí, naše věc. Jenom najdete na Třána Benzo. Martine, vidíš ty lidi tady? Já jenom zkouším od...
on totiž, Martin, pozor, on dneska už někde na nějaký akci hrál, mimo naší kapelu, kde jsi to byl? Nebo chlapí, ne? A on sem přijel jakoby solo, a říkal, hele, Hannes, já někde ještě hraju, já pak přijedu, snad to stihnu. A on týden, co přijel, tak se mi zdá takovej divnej, neslyšel, jo, tak si zkouším ještě, jestli vidíš, takže v pohodě. Já jsem měl totiž tak rychle, jsem, abych to stihl, že jsem překonal rychlost zvuku, a ono mě to přijde takové podíhá. Ono se to takhle k tebe dostane, no. Dobře. OK, dáme si další song, že mě od jiný kapelů než členy, a doufám, že se bude líbit, že s námi se užijete na půl. Pojďme, skupina Rady Tyrkem. Thank you.
protože jsem dneska se chtěl ukázat v plné parádě, tak jsem si vzal sebou i druhou kytaru. Uvidíme, jak to na ní bude. Takže pádně, Martin, jak jsi na tom? Já musím toho možná to kontrolovat. Já jsem v pohodě. OK, je tady někdo, kdo přijel třeba z Moravy? A nekecujte, jsi z Moravy? No. Je tady někdo, kdo se chystá třeba na Moravu příští týden? Vy se mi líbíte, vy máváte na všechno. Na každou otázku zvedáte ruku. Vy furt čekáte, že třeba bude nějaká odměna, že jo? Dobrý, OK, tak to... Když máte rádi Moravu jako my, tak zkusme spolu zaspívat, jenom známou. Zase je pátek a mám toho dost, nebudu kramat, co zámi černý most. A pokud mi to nejedna dovolí, než minují hlavu, hodně prav. Jedu jak pražák, ale hlava, mám jediný cíl a se mnou je. Už od Brna jsem jako na první, říkali, že si musíme udělat vlastního anděla, aby jsme nějakého anděla měli. Tak jsme si tu cenu vlastně udělali v podobě naší písničky Anděl. Mrkněte se na náš animovaný klip na YouTube kanálu.
jednoduše, koneckonců.com a tam bude hnedka na úvodní stránce naše nová píseň, náš nový klip. Já bych to zahrajem, abyste věděli, o čem jsme právě mluvili. Ze svého hnízda a svíčky sleduješ knížky a pásek od Elišky. Hrdáš po uličí lampy, jak stáří na muzikanty, co hrají romantické písně a vzory, co musí vzít sně. Let's go.
mi to neublížil. Jsem v pohodě, nespal jsem. Jsme ready. Dáme vám další náš song, doufám, že ho budete znát aspoň někteří. A aspoň trošku nám pomůžete si na tisíce, byli bychom strašně rádi. Je to naše touha pro vás. Já jsem myslel, že na mě koukáš, že jsem tě nepředstavil, že ty nejsi vlastně z Jelenice.
Milan, náš kamarád, má nahrávací studio, ve kterém nahráváme, a byl tak hodný, že za našeho bazáka zaskočil. Můžete zatleskat našemu kamarádovi Milanovi. A protože Milan je veliký milovník táboráků, tak si dáme jednu. Thank you.
Martin, který takhle skvěle hraje sám, vystačí si s tím tak na dvě hodiny. Tamhle pán křičel nějakou naši písničku, někdo tady vykřik, že? Co chcete? Bublina. Dáme bublina, kluci. Jsi tady vyhecoval, člověče? Pro tebe. Z zvuku klavíru skládám z papíru náš svět. Držím se návodů předepsaných věc. Teď! A takhle,
zbývá. To je málo, kdo nám pomůže zbývat? Kam se nám poslat, kdo nám pomůže zbývat? Teď! Hey! Krásná, předáli krásná, a proto ke svínáně do předání často jezdit levím. Krásná, předáli krásná, umání v těmáně si prostě letení. Na chvilku to zastavíme. My to přátelé slyšíme, protože doufám, že tady nějaký doktor, asi tady máme problém. Nemáme problém. A te, to se dělá normálně na festivalech, jako když je nějaký problém, se zastaví, že jsme se slyšeli. Děťátka je unavený. My jsme skončili. Krásná, třeba je krásná, a proto ke snímání do třemání často jezdí lením. Krásná, třeba je krásná, umání v třemání si prostě lepe. Ví to vaše, pojďme, pojďme, hodně. Krále, má tyže, má ňu, čemu vývám, na podání hmyzu. Která do vám tam problém nějaký vyřeší. Je to všechno v pořádku, nic se nestalo nikomu. To je dobře. Já vždycky u takovéhle situace jsem taková trošku citlivka a chtěl bych, aby všechno dopadlo dobře. Jinak můžu se zeptat ještě vás, vy jste za kostlivce nebo za koho jste, jako za klauna zlýho nebo... Veselý Klaus. OK. Martine, jaký ten pán přijde? Původně veselý Klaus. Hanzo, jedničku máš na nosky, jo? Takhle, já nechci tady urazit, jo, ale já když jsem tě poprvé viděl, tak jsem si říkal, ty vypadáš ještě jak máš tu košili a ten klobouček, jak smrťáček z toho filmu Každu Jana Pantrehova. Je to dobrý, je to dobrý, hele, skvělý. My vám dneska zahráme píseň, která se jmenuje Každá cesta má svůj cíl, je to naše píseň. Není tak stará, je to vlastně první single připravované desce. Text je úplně jednoduchý. Moment. Třeba se do toho zapojíte, co pak se děje? Vyvolat Markétu a Matěje Holsknechtovi, což by měli být děti tady od paní, aby se dostavili tady k pódiu. Markétu a Matěje Holsknechtovi. Takhle. Nejedná se o vtip a nedostanou žádnou cenu. Asi. Nejedná se o vtip a nedostanou žádnou cenu. Dobré, tak jdeme na to přátelé, každá cesta má svůj cíl.